Spider-Man! Čau lidi, tady Spider-Man a chtěl bych vás pozvat na akci, kde bude Jay a Tary, tady v říčanském Freeze trampolínovém centru. Tady s Jayem tu budou mít autogramiádu, focení a potom tato akce navazuje na Taryho přespávačku. S Tarym si užijete hodně natáčení a spoustu srandy. Přihlásit se můžete na freeze.cz.